Matka říkala mému otci, půjdeme do Ameriky. A můj otec naopak říkal, naše rodina je tady skoro 1000 let. Po Mnichově a potom, co přešli Sudety Němcům, tak souhlasil s matkou a řekl, musíme do té Ameriky. Ale do té Ameriky se dostat bylo velmi těžko. Měla jsem jet do Anglii 1. srpna 39. Němci nenechali vlak odjet, takže jsem šla zpátky domů. A to byl největší transport, od kindertransport. 250 dětí, jen 4 byli zachránili. A mezi nimi já. My jsme nevěděli, co se stane. Ty hrdinové jediný hrdinové, co byli v té celé povice, byli ty rodiče, co vzali ty svoje děti, poslali je bez řeči, většina neuměla anglicky, do cizí země, co jednou věc, oni o té Anglii věděli, že hrají dobře fotbal. Poslali k rodinám, které neznali, a nebyl jeden telefon, že bychom mluvili s rodičema. A dopisy trvaly aj letecké 2 týdny, 3 týdny, měsíc. Máma nám řekla, no táta, já nevím kdo, že nejdeme úplně do neznáma. Jo. Tam už čekali vlastně ty naši budoucí rodiče v uvozovkách, jak bych to řekl. Takže chodili kolem nás, furt kolem nás někdo šmejdil, jsme měli takový cedulky, že jo, s jménem. A když našli to dítě s tím správnou cedulkou, tak ho vzali za ruku a odvedli do takovému stolku. Myslím, že tam zřejmě seděl Nicholas Swinton. A našel nás toho človíčka v tom seznamu, odfajfknul ho a ty jeho opatrovníci se museli podepsat, že to dítě převzali, aby prostě mohl prostě to mít jako uzavřený případ, jo, a mohl pracovat dál a pomáhat dalším dětem. Thank you.